Ahoj, jsem Miluška Matoušová a dnes bych chtěla odpovědět všem, kteří se bojíte užívat doplňky stravy dlouhodobě s tím, že si na ně tělo zvykne a přestane samo pracovat. Spousta lidí mi říká, jak se stávají závislými na užívání kalivity. To je firma, jejíž přírodní doplňky stravy užíváme přes 20 let my sami a které doporučujeme svým klientům. Přes 20 let je užíváme preventivně a pomocí nich léčíme všechny nemoci, které nás potkávají. A to stejně doporučujeme našim klientům. Na každou nemoc existuje přírodní lék. Za 20 let to vím úplně naprosto jistě. Je ale možné si zvyknout na užívání přírodních doplňků? Pokud ne, jak je tedy možné, že když si nedám svoji denní dávku, není mi komfortně? Zkusím to vysvětlit takhle. Běžnou stravu jsme schopni do sebe doplnit asi 50% vitaminů a pouze asi 40% minerálních látek a stopových prvků. Tohle je oficiální zpráva Světové zdravotnické organizace. Znamená to tedy, že žijeme v neustálém denním deficitu, kdy nemáme na svůj provoz dostatek energie. Únavu, kterou staří moudří orientálci označovali jako první stádium nemoci, vůbec jako nemoc nevnímáme. Únava je podle většiny lidí součást života. Není. Můžete se cítit skvěle od rána do večera, pokud pojedete na plném příjmu živin. A tak, když začnete užívat přírodní vitamíny, doplníte chybějící deficit a zmizí únava, stres, napětí a další nepříjemné stavy, které ještě neoznačujeme jako nemoc. A protože si většinu živin tělo neumí vyrobit samo, ale potřebujeme je přijímat zvenku, tak když přestanete dodávat, znovu se tělo vrátí do stavu, kdy jede na půl přísunu a cítíte se zase nedobře. Možná se chcete rozčilovat, že přece nebudete užívat doplňky stravy celý život a neustále, ale jak to, že nemůžete? Jíte každý den? No tak to chce také každý den jíst plnohodnotně. Například na pokrytí denní potřeby vitamínu D bychom měli sníst 33 vajíček anebo 2 až 5 kilo sýru. Dokázali byste sníst takové množství k snídani? Já teda ne. Takže užívám denně přírodní doplňky stravy jako doplnění talíře. Vy se můžete rozhodnout podle svého. A já vám děkuju, že mi nasloucháte.